vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 2019 2016 linky S88 společnosti České dráhy ze směru Mníšek pod Brdy, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Praha Vršovice. Osobní vlak číslo 2019 linky S88 společnosti České dráhy ve směru Pravé nad Vltavou a do Bříž. Pravidelný odjezd 16:30 odjede ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Tábor, přijede na třetí kolej. Pozor, hlásím změnu koleje. Spěšný vlak číslo 1507 Sázava linky R49 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Tábor, přijede na třetí kolej. Spěšný vlak číslo 1507 Sázava linky R49 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, pravidelný odjezd 16 hodin 45 minut.
Vážení cestující, prosíme pozor. Na koleji třetí bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Vážení cestující, prosíme pozor. Na koleji třetí bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Odjezd 17 hodin 0 minut, odjede ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2557 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Praha-Nádraží. Odjezd 17 hodin 9 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
cestující. Osobní vlak číslo 2552 linii S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha u nádraží, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak.